Ahoj, pysom hlásí doktor se dalším dílem ze hry Stellaris z nového DLC Overlord. My jsme na streamu, na sobotním streamu udělali pár zásadních věcí, a to, že jsme proměnili zirenskou teokracii na Imperium, první galaktické Imperium. A proběhla válka se Satýckou konfederací, když se přišlo to, jak udělat rejčí Mendeus Vult, a ono to bylo docela jednoduchý. Jak získat ty planety svatý. No to bylo ve výsledku docela jednoduchý a jsem to měl celý domotaný, no tak nakonec se podařilo. Dokonce se podařilo i integrovat toho našeho vazala hlavního do naší říše, takže mám 4 svatý sevěty, což znamená, že teda má, že jsem dostal ještě Mendeus Vult, tak to je paráda. A jsme galaktické impérium. No, teď já jsem koukal ještě vlastně, a jo, vyhráli jsme. Vlastně, situation log, victory, konec, mám nejvíc bodů jsem měl, takže to je dohráno v podstatě. Teďka už jenom jsem koukal vlastně, co by se dalo ještě ve hře dělat, respektive jaký další achievementy by se dali získat. A nějaký tam jsou, je tam achievement, co se týče infiltrace v rámci špionáže. Tak já okay, zrovna vyberu tu říši, kde nemám špionážní síť. Tak tady, u pěti říší dosáhnu infiltrace, to je tohle, teda infiltrace 100. Tak to je docela šikovná záležitost. Já jsem se nikdy na tu špionáž nezaměřoval, takže nejsem si úplně jistý, jak to funguje. Každopádně, jestli jsem to pochopil dobře, teda minimálně z téhle říše, tak tady máme tu infiltraci 100, tak z asetů asety dávají 45 infiltrace, což je 5 na každýho, mám jich 9 těch asetů, takže to chce asi sbírat asety. A čím víc asetů, tím větší infiltrace. Výborně. Takže tady máme 70 pouze, takže sbírám nějaký asety, tady jede operace. A tady máme 70 zatím. No, tak uvidíme. Snad se to bude asi běh na dlouhou trať se satýdama. Tady mám 80. Mám z asetů 10, takže tady už mám 2 asety, takže ještě 5 asetů, nebo 4 asety, tak. Jo. To je rozjetý, v některých těch Evandary myslím, že taky, tak to jsou 3, tady jenom 50, to je hodně slabý. A ještě někde bych měl mít, nemám nikde? Nemám. Počkej. Evandary. Jenom 50, proč jenom 50, to je slabota. Nemůžu infiltrovat nějakého supermalýho, nebude to jednodušší infiltrovat nějakou supermalou říši, třeba tady Husko Sovrnty. Já tady mám 85 Intel a on ten Intel taky myslím, že ovlivňuje. Ne, neovlivňuje infiltraci. Tady máme 100 Intel. Já mám jeden volný Envoy, tak já ho zkusím dát třeba tady do Husko a uvidíme, jestli to třeba bude rutinní. Tady je rutinní, tady je rutinní a tady je triviální. To bude chtít spíš triviální asi. Tak co tady tohle z toho? Pedestrian? To by mohlo být taky super duper easy, ne? Spy Network, Husko Sovereignty, tak ho dáme s... Já ho nemůžu 360 dní, ok, fuck, tak nic. Dobrá, takže to je jeden achievement. Druhý achievement, jestli jsem koukal dobře, který se dá ještě získat v téhle rozjetý hře, je zničit enklávu nějakou, což jsou taky ty neutrální stanice, které vám něco dávají výměnou za energy kredity. Takže to můžeme udělat. A můžeme ještě udělat, tady byla ještě jedna sranda. Ty janky bychom mohli ulovit, to jsou taky ty vesmírné velryby, ale to možná už jsou zničený, nebo kdo ví, kde jsou. To je jedna věc. A ještě reliky, 5 reliků asi nezískáme. Katapult by tu měl, to je ten nový achievement. Tak, katapult bychom mohli postavit megastrukturu. Ne, počkej, to je...
Katapult je slingshot. Jo, katapultuj vojenskou flotilu přímo do hlavní soustavy nepřátelského impéria, se kterým si ve válce. No, tak to bude zajímavý. Okay. No a Nanshell Pass achievement, mít pevnostní svět, Fortress World, s planetárním štítem, chráněný plně vylepšeným orbitálním prstencem, s defensivními moduly a s flotilou alespoň 10 000. Co bychom teoreticky mohli taky udělat? Takže nějaký pevnostní svět. Já nevím, jestli si počítají ty. Habitaty. No. Asi to nebudeme. Asi to nebudeme zkoušet. A my si normálně dáme tady tohle z tohle. Uděláme si planetary shield. Dáme tam stronghold. Dáme tam planetary shield. Kde máme planetary shield? Oh. Kolik potřebuji. Administrativ. Oh. Aha, už můžeme upgradeovat. Výborně, takže takhle. A my to můžeme, můžu to změnit rovnou na Fortress World. Já na to zapomenu, na tohle Fortress World. Já na to zapomenu, že z toho dělám. Triam. OK. Zkusíme to přejmenovat. Já jsem planety nikdy nepřejmenovával snad. Ah, OK. Fortress World. OK. Zkusíme na to nezapomenout. Ambasádu nám zrušili, to je mi asi jedno ve výsledku. Tak a jo, my jsme tohle dobili, ve válce jsme tady, tady jsme ve válce s tímhle, s tím, to je zabagovaná válka zase. Já to nebudu vysvětlovat, to by bylo nadlouho, když byste viděli o to zájem na stream, záznam streamu na Twitchi ze soboty, ale prostě je to zabagovaná válka, kvůli který já jsem nemohl rozpoutat válku proti Satýdům, až jsem zjistil, že vlastně mi to úplně jedno, jestli to tam je, a pak jsem, no ještě předtím jsem myslel, že teda vlastně to vyřeším tím, že já vyhlásím válku, jenže ta planeta už je okupovaná. Prostě tahle frakce, Vandary, vyhlásili válku téhle frakci, která má pouze tuhle soustavu, nic jiného nevlastní. Už kolik máme, rok 22, a to je od 24-90, takže nějakých 32 let už ta válka je v podstatě vyhraná, protože tahle frakce tu planetu okupuje a nic se neděje. 32 lety jsou stále ve válce. Ono to podle mě, ono to možná není zabagovaný, teď mi tak napadá. Nebo, otázka no, je to, není to bug, je to funkce, že? Protože vy vlastně nemůžete uzavřít mír. Protože, jo no, i když, no, nevím, protože vlastně War Exhaustion se tvoří pomocí vesmírných bitev. A jakmile dosáhnete 100% na jedné nebo na druhé straně, tak začne být takzvaný bílej mír, kdy vás ta hra prostě donutí uzavřít mír. Bude uzavřen automaticky. To tady ale není možný, protože oni nemají žádnou flotilu, takže neválčej, že jo. Jenom dobili planetu, za dobití planet není War Exhaustion, nepřidáváte body do War Exhaustion. Takže oni prostě dobili planetu, nemůžou ukončit válku status quo, pomocí status quo, protože prostě nemají Exhaustion. A nemůžou ukončit válku dobýváním asi cílů ani, protože si třeba nestanovili ten cíl jako dobytí té planety, nevím, možná jo, možná ne, kdo ví. A jedině, kdy můžou uzavřít mír, je jakože prohrát, jo, jakože stáhnout se, jenže to počítač neudělá, že jo. Takže vlastně jsou uzamknutý takhle v neřešitelný válce, no. Tak to se občas stává a je to dost otravný. Já jsem dobil spoustu, teďka planet získal, takže to je paráda. Crime Lord Deal. Já nechci Crime Lord Deal. Táhneme s tímhle s tím. Declared Population Controls. End Population Controls. Resume. Jasně. Tak. Teoreticky by se to dalo vyhlásit, jsem ještě nikdy neudělal tu. Oh, já jsem nikdy nevytvořil ještě tu vězeňskou planetu. To zvedne kriminalitu. Zvedne to taky imigrační jakoby přitažlivost té planety. A sníží to kriminalitu na všech dalších vlastněných planetách. To by se mi tady vlastně hodilo docela v téhle sérii, protože jsem měl na všech planetách strašně vysokou kriminalitu. Vidíte to. A to mi nikdo neporadil.
Ne. Já potřebuji tady z toho Iltaru, z téhle planety, dostat těch 26 metabioniků na jiný planety. Pravděpodobně asi na téhle soustavy, kde máme spousta volných pracovních míst. 5000 energy kreditů v plusu. OK, dobrý. Trošku jsme v plusu. Mám tady všechno? OK, tady mi chybí nějaký věci. Hele, upgrademe, co půjde. Nebo co půjde, no, nevím si úplně, co půjde, ale upgrademe spoustu věcí. A já tam přesunu... Já tam přesunu nějaký lidičky. Třeba. Jasně. OK. No, to se mi líbí tohle. Jakoby to můžeme nechat na počítači teoreticky, ale on mi v tom dělá brajgl, takže já to na počítači nechávat nebudu. To v rychlosti projedeme, ono už to bude hotový, tak, bum bum. A jo, to už jsme na jiný planetě. Tak, a my vezmeme ten il... vezmeme to asi takhle, asi to budeme brát takhle, protože já nemám jak jinak z toho přehledu, v přehledu s přesídlováním zjistit, kde co je za volný místa. Tady jsou dva... A tady... Ne, sem to chceme, že jo, jasně, a odsaď to budeme brát, takže si najdeme ten Iltar. Tohle sakra potřebuje předělat, a to už dávno, oni to předělali jako relativ, loni to předělali, myslím, že jo, vlastně. A, což přidali nějaký konečně nový funkce, mimochodem nový song z Overlordu, tohle z toho, pokud se nepletu. Ano. Menotos. Tak, my tady máme 26 bioniků, tak je přesuneme sem. Tier Nan Prime. Já bych mohl přepínat tam, ale já se potřebuji koukat, co tady chybí za lidičky. Počkejte, uděláme to takhle. Klerky. Technici, klerci. Tak, resettle. Tady by to teoreticky mělo být někde zhruba v těch místech, ano. Tak, aspoň takhle, kde jsme byli, Pila Prime. Proč jsou dvě Pily Prime? Tři Pily Prime. What? Proč mám tři Pily Prime? OK. Se můžeme někoho taky přesídlit, nějaký tři lidičky třeba. Kde je Iltar tady? Raz, dva, tři. Tak. Jú, se můžeme taky nějaký čtyři lidičky přesídlit. No a takhle vlastně... Protože on je sice zapnutý migrační kontrola, je sice zapnutá, že jo, nebo teda vypnutá v podstatě, takže oni si můžou, ten počítač si ty populace přesouvá jak chce, což je fajn, a v tomhle tom velkým pak už množství planet, který máte, je to prostě potřeba, tak to už jsme vyčerpali všechny ty populace. Je to potřeba, ale bionický populace, nebo bionický, robotí populace, ono to nepřesouvá, že jo? Takže ty vám tam zevlujou a jo. A tady jsou volné místa, které ty bionické populace nebudou dělat. Oni by je dělali, kdybych já si upgradeoval na droidy. Ale to dělat nikdy nebudu, protože vím, co to už neudělám. To jsem udělal párkrát a ono to přináší vzpoury nechci. Už nikdy více. Teď robotí vzpouru? Nechci. Neděkuji. Raději knihu. Tak. Je zajímavý, co se nám stalo je v rámci těch smluv. To jsou naši... A satýdi se stali našimi vazaly vlastně v té válce, ještě mimochodem. Já jsem furt... Jo,
to byl ten problém. Já jsem furt tím chtěl vyhlásit válku. A vyhlašoval válku vlastně, protože jsem tam měl jedinou válku. Jedinou možnost války jsem měl tyhle sty. Tributary vazala a vazaliza. Vazala jako subjugation. Nebo klasickýho vazala tohle, tributary, to jako ekonomické a tohle. No a já jsem furt říkal, já potřebuji ale normální jako válku na claimy, abych získával claimy, abych získával ty soustavy, které jsem si jako přivlastnil, nebo který si chci získat. A to tam furt debilo a já myslím, že to je tohle a že potřebuji animozity kasusbely, tak jsem furt chtěl animozity kasusbely a blablabla. No jenže pak jsem si asi po 3 hodinách hraní uvědomil, že vlastně vazalizace mi umožňuje získat ty soustavy, které si naklejmuju. A respektive ta válka, když jedeme tu válku a naklejmuju si soustavy, tak ty soustavy pak při vítězství já získám do osobního vlastnictví a ty ostatní soustavy, které dobiju, ale nemám je naklejmovaný, tak se stanou vazaly. Takže já mám jako vazala. Co je zajímavý, je tohle, že máme minus 100 lojalitu a minus 11,1 máme i tohle, tam měsíční změnu. Tak já jsem zvědavý, jako do čeho to... My máme blbou tu improve relations, bych měl dát. Oni nám poškozují vztahy, já bych potřeboval zlepšovat vztahy, ale... Zkusíme takhle, jestli to půjde. Zkusíme si koupit lojalitu. Vůbec nám nechtěj? Vůbec? 200. Vůbec nechtěj lojalitu za nic? Třeba za temnou hmotu? Za tisíc temných hmoty? Ty krásu, oni vůbec nechtějí. Jakmile tam tisícovka, tak myslím, že je nepřemluvíte vůbec ničím. Trade action. Pledge loyalty. Vůbec. S lojalitou... A to je Intel. S lojalitou... Vůbec nic. Co kdybychom jim dali... Temnou hmotu prostě jenom tak jako... 500 temných hmoty. Schválně. 496 minus. Uvidíme, co to udělá. Už to přijmou. 397, ok, o stovku, dobrý. Tak jo. No, takže teďka co? Ty achievementy. Potřebujeme postavit katapult. A postavíme ho třeba tady v jobet systému, jestli to půjde. Můžeme postavit katapult, mimochodem? Quantum Catapult Site, ano. Můžu, ale nemám kde už. Můžu teda v hlavní soustavě. Já tady taky nemám místo. Fuck. Tak Gamma Draconis? Tady už taky není místo. Do prkínka. To mám všechno jako zastavený už tak tady. To se staví? Počkej, tak jinak. Kde se to staví, sakra? Jak se to staví? Device focuses on Neutron Star Pulsar in order to... Neutron Star Pulsar. Pozor, tak to bude muset být special hvězda, to je tohle, ne? Neutron Star Pulsar. A jasně, Pulsar, takže tady. Je to ono? Ano, OK. Here we go. Let's go, jdeme. Tak, já mám strašně moc přebytek těch stanic Starbase. 5 navíc, což by znamenalo velký mínus, ale my máme 6000 do plusu energy kreditu, já nevím, ty bláho. To je pecka, no. Takže ta hra už se taky hezky seká, 30 fps mám pouze na rychlost 1. Mimochodem, konečně jsem přišel na to, co dělá sekání flotil. Pokud se vám sekají, když označíte flotilu a seká se vám ta flotila, tak to dělá manažer flotily v podstatě. Tak to dělá to... kurně, jak to vysvětlit? Jak to vysvětlit? Megastructure build speed? Jasně. Jak to vysvětlit, abyste toho...
jste to pochopili, tak jak to budu vysvětlovat, protože to budu určitě vysvětlovat jak blbec, takže to nikdo nepochopí z toho, jak to budu vysvětlovat. Ta flotila má nějaký seznam lodí, který může obsahovat. Když se podíváme do fleet manageru, který se brutálně seká, ano, jedno FPS mimochodem, pecka. Zde máte seznam lodí, které jsou ve flotile. Vždycky, když otevřete fleet manager, tak se vám neotevře nikdy ta flotila, kterou označíte, aby se vám otevřela. OK, to se mi otevřela, tak dobrý, tak moje blbost. Holy Zedarian Fleet. Tak, ta flotila má nějaký seznam lodí, který jako jsou na papírově na seznamu té flotily. Nemusí tam být fyzicky, a já si tady můžu třeba dát ještě, ono to nepůjde, jak se to seká, ty blaho, jedno FPS. Ship design, tak já si tam můžu přidat, že tahle flotila by měla, jo, by měla obsahovat tady ty bitevní lodě, tady 20 křižníků, 10 destroyerů, 50 korvet, 2 titány a takhle. Tak to je jako papírově, co by ta flotila měla obsahovat. No a ve skutečnosti tam je třeba něco jiného, tam je jenom polovina z toho, jo, co tam má být papírově. Jakmile je tam nějaký takovejhle rozdíl, kdy papírově tam má být mnohem víc lodí, než tam je opravdu, tak ta flotila se po označení bude sekat. Tady mám 4 FPS, takže tady určitě nějaká flotila taková bude, schválně. To bude některá z těch zničených. Poničených. To může vzít tuhle tu třeba. Tak, tuhle tu, a ne? Vidíte, 8 FPS. Jo, tahle flotila má jednoho titána a má mít jednoho titána. Má 6 bitevních lodí, má mít 12 bitevních lodí. A má 88 korvet, ale má mít 118 korvet. Jakmile mám označenou tuhle flotilu, tak mám pouze 7, 8, 9 FPS. Absolutně nehratelný. Když si klikneme na Fleet Manager a podržíme CTRL a zmáčkneme minus, tak tím vyrovnáme, ten stav má být a je. A když se vrátíme zpátky a označíme si znovu tu flotilu, tak najednou mám krásných 58 FPS. Jo? A ten stav je vyrovnaný. 1 z 1, 6 z 6, 88 z 88. Tak to je, proč se ta hra seká, když označíte flotilu. Protože máte nesrovnalosti v tom, kolik lodí je ve flotile a kolik jich tam má být. Takže jsem chtěl říct, že jsme konečně přišli na to na streamu, že se takovýhle věci dějou. Tak. Tady nemáme místo pro lidi. Tři city districty tam postavíme, protože jsou tady tři uzamknutý sloty. Jo, frontier sektor, pozor, tady není guvernér. Nějakýho guvernéra, nějakýho skrimi, prodloužíme. Psychika, tady. A ještě tady frontier sektor. Jedna planeta. OK, dáme tam třeba toho vědce, to je jedno. Já už fakt nebudu minmaxovat tyhle věci. A tady frontier sektor ještě jedna stanice, ale já tady nemůžu vytvořit sektor. Mně něco dochází. Nanity. Mně dochází nanity. Už mám jenom 8 nanitů. Oh no, já je něco potřebuju, ale já nevím na co. Není to Fedic Tech náhodou? Nejedu náhodou... Nejedu. Já mám takový neblahý pocit, že to je na něco na flotilu. Že některý, dáme si ship designer, že některými lodě vyžadujou nanity. A doufám, že se mýlím. Vypadá, že ne. Protože to by bylo špatný. To ani nemám Juggernauta vyrobenýho, jsem ho ani nevyrobil. OK, tak co mi žere nanity? Která
která consumed buildings. Já mám měsíční zisk. Budovy mi žerou. Který budovy mi žerou na nity? Oh no. Oh, počkej, nemám já tu budovu na to, na Night Acuters. Oh, ale teď jako, jak to mám najít? To je budova, která, kdybych ještě tak věděl, jak vypadá. Já se podívám, jak vypadá, počkej, ten najdeme nějakou volný slot. Ale myslím, že tady, ale tady hledat teďka nebudu. To je jedno, jestliže, já myslím, že jsou to lodě, ale když to nejsou lodě, tak to je dobře. Tady mám Fortress World, ale to se asi nebude počítat. Protože já kolem toho nemůžu vybudovat, no jasně, já kolem toho nemůžu vybudovat orbitální prstenec, tak. Dobrá, nemám nikde žádný volný slot, ok, nebudeme teďka stavit tady budovy, ale nemám žádný volný slot nikde. Tady máme nějaký volný sloty, tak to se jmenuje, ta budova je tohle z toho, Nanite Transmuter, a ono to žere, jedna. A proč? Proč mám 1,8? 1,8 buildings, what? Kde beru těch 0,8, kurňa, nevím, ale je to z budov, takže to je jedno. Tím pádem mě prostě přestanou fungovat ty budovy, takže to je v pohodě. To neřešíme. OK. Cool. Takže mě tahle... Pro mě... Ty vole, 16 FPS, 30 FPS, OK. Pro mě tahle série je víceméně zakončená. S tím, že jsme vyhráli. S tím, že jsem udělal 7 achievementů. Což je úplně jako neskutečný, co jsem ani netušil, že jich bude tolik. Já nikde mám poslední perk, tyjo. Já furt nevím, co tam dát, ale... Možná ekumenopolia, nevím, jestli potřebuji ekumenopolia. Leda bych tady našel ještě něco, co bych vyloženě se mi hodilo do achievementu nějakýho. Defect, ty vogo, ok, co? Je, on si nám... On nám zdrhl. Špion. Špion! Jo, a já jsem teďka tady infiltroval tuhle stu, ne? Infiltrujeme. Ne, neinfiltrujeme. Proč neinfiltrujeme tuhle stu? Kam jsem tě... Počkej, já jsem ho nemohl vlastně přeposlat. Tak, podíváme se na něho, jak se mu daří tady. 50 furt. To je trapný. To je trapný, kámo. Takže tě pošleme sem. Špionáž. Boom. Jo, on tam má operaci, OK. Ne, Husko Sovereignty, jo, z Huska jsem tě vlastně poslal. Ačkej, no a v Husku děláš co? 20? Až 50. To je slabota, takže tam tě pošle, OK. To tě odstraníme. Teda odstraníme, to je takový docela nebezpečný termín v rámci špionů. jasně, pokračujeme dál, dobrá. Tak jo, všeho máme dost. Já budu pokračovat pravděpodobně ještě na streamu v rámci... Po čem se hlasuje? Husko Star. Jo, to denouncujeme. Oh, vidíte to, já bych mohl prosadit sankce. Ještě tu je jeden achievement, a to odsoudit někoho. Denounce. Oh, my jsme odsoudili v podstatě už všechny. OK, fuck. past. Odsoudit někoho, ale vlastně to je jedno, jestli jsme odsoudili. OK, odsoudit někoho, kdo ve skutečnosti neporušuje zákon, zatímco jsou schváleny všechny ty nejdůležitější nebo nejtvrdší sankce. Takže my máme minor, my bychom museli dát major. Major sanctions. Jo, a já nemůžu, protože už jsem navrhl. Nebo tohle už tam je? Moderate
Administrative sanctions, co tam je? Já už jsem to nabral, OK. Jasně. Repeal the Yankee Conservation Act. Support. Možná jsou někde ty Yankee ještě, tím pádem bychom je mohli ulovit. Administrative sanctions, dobrá, můžu ještě dát sanctions, už máme, počkej, kde to je? Kde jsou tyhle sankce? Tady nejsou? The spirits have granted us new wisdom. Ne, nebo já nemůžu, protože já mám už jednu. Já můžu navrhnout jenom jednu rezoluci? To je trapný. OK. Dobrá. Tak jo. Já budem pokračovat na streamu ještě. Minimálně v úterý. Možná ještě si některé achievementy protáhnou třeba, nebo už je pak udělám sám. S tím, že se pokusíme ještě někoho tady. Bychom mohli udělat tohle. Teoreticky. Guvernér zemřel. Oh no. Třeba. Je to jedno. A ještě bychom mohli udělat tohle. Agreements. Nemohli. 38 měsíců zbývá. OK. Jakmile to bude, tak dáme... Změníme ty podmínky na integraci možná. Možná integrujeme jenom některý z těch menších impérií, to by šlo. A ještě tam je achievement na specializovaný vazaly, ale to nevím, jak se dělá, to bych se musel podívat, no, každopádně to se podíváme asi příště. Takže tahle série byla teda jako relativně zajímavá z novýho DLCčka. Novýho DLCčka je tam 5 originů, některý jsou zajímavější než jiný, řekněme. Co to přináší, je hlavně ty vazaly, což upřímně jsem zatím rozpolcený na to. Je to super, že tu funkci, co je? Critical shortage, no, nemám, no. Oni se nedají koupit ani na Ninty, takže to je smůla. Že vazaly jako přepracovali, protože předtím to bylo dost pitomý. Ovšem je to zase taková jako za mě... polovičatá práce. Jo, protože oni udělali nové mechaniky s vazalama, konečně to jako má nějaký smysl, ty vazalové. Super, konečně si vám můžete něco dělat, mít nějaký dohody, úmluvy a tak dále. Dokonce s váma jdou do boje, výborně. Ale nemůžete nějak jako nepřímo aspoň ovládat, to znamená říct jim, kam mají jít s váma do boje, prostě se někde přifařejí k vaší flotile, která je poblíž a letí s váma. OK, dobrý, nemůžete využít ani jako živej štít, prostě smůla. Můžete si půjčovat flotily, ale je to drahý a podle mě se to nevyplatí, nevím, možná v nějakých situacích ano. Mám tady nějakou flotilu. Tady máme nějakou flotilu. Vezmeme tuhle flotilu. A do prčic. Tak. Jo, víte, tam má 6 chybějících lodí a mám 24 FPS. A jestli to poradíme s pirátama. No, takže to jsou ty vazalové. Taky jako polovičatý mi to přijde, ta mechanika. Co je trošku blbý je, že vlastně všichni dělají vazaly. Všichni jsou vazalové, všichni mají vazaly. Prostě je v tom strašný bordel, jo? Přijde mi, že přece jenom ne každý by chtěl mít vazaly, ne každý by dělal vazaly, ne každý by chtěl být vazalem. Prostě každá říše tady z těch hlavních, z těch počátečních, jo, který začínali v té hře, si vytvořili vazaly. To nevím, přijde mi to trošku takový jako zbytečný, nelogický, přehnaný. A zároveň s tím se pojí, a to už si neukážeme, protože ono už je to vypnutý, z nějakého důvodu, vole, vám to vypne vítězství, když jste vyhráli, tak už se nemůžete podívat na body, které jste měli, když jste vyhráli, ok, dobrý. Zároveň vazalové tvoří
ohromné množství bodového zisku do vítězství. Takže pokud nemáte, mě tady po každý mizí flotila. Několik flotil mi vždycky zmizí jednou za čas. A já nevím odkud, protože když na to double kliknete, tak se vám to nepřenese na to místo, kde ta flotila má, měla zmizet, že jo? To je, nevím, prostě mizí. za stream sobotní mých zmizelo a objevilo se tolik, že nevím. No. Takže ty vazalové tvoří ohromný zisk, nebo bodový zisk v rámci vítězství, takže, nebo bodový poměr. Takže pokud nemáte vazaly a nejste třeba ani ve federaci, tak máte velmi jako nízkou šanci, že byste... ty šmejdi. Já jsem měl tajnou smlouvu, jako že by spadali pod nás, ale my to zrušili. Že by byli mým vazaly. Tak máte velmi nízkou šanci, že byste vyhráli, protože ty vazalové tvoří ohromné množství bodů. Takže, a federace k tomu. Takže to je taky takový jako pitomý. To je jedna věc. Druhá věc, strašně se nějak rozbila ekonomika v té hře. Přijde mi, že ekonomika je úplně nějaká dodrbaná, že možná to je jenom tahle hra. Jo, možná je to jenom v rámci tady téhle série. Uvidíme, třeba v další sérii se to zlepší, ale... Kurňa. Ale tady to jako se úplně nepovedlo a všichni měli všechno. Jo, vlastně v El Clusteru se nedá skákat. Všichni měli všechno. Nedalo se vůbec obchodovat téměř. Takže to bylo takový jako všichni mají alois, všichni mají spotřební zboží, všichni mají energy kredity, minerály nebyly. Minerálu bylo nedostatek, to je pravda. A ty byly extrémně drahý. Takže taková jako zvláštně udělaná ekonomika a po většinu hry prostě nebylo co prodávat. Teď se to spravilo. Jak jsme nabourali, jídlo je furt shit, ale to je většinou jídlo. Spotřební zboží je za úplně směšnou cenu. Tohle je za směšnou cenu. OK, nevím, je to nějaký divný. Uvidíme v dalších hrách, protože je možný, že to je jenom touhle sérií, stane se. Ale pokud se to bude dít i v dalších hrách, tak asi je něco divného ve Stellaris. No uvidíme. Uvidíme do dalších sérií. Admirál Dekol ve věku 122 let zemřel. No, tak ať odpočívá v pokoji a i tato série odpočívá v pokoji, respektive my se... Co si tady dáme? Nemám tady Starbase, nemám. My se k ní zase vrátíme na chvilku na streamech, ale video je to poslední z téhle série, takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali Stellaris a sérii z DLCčka Overlord a za Zerarianskou teokracii, která se stala galaktickým impériem, ovládla půl galaxie a snad to vládne ještě zbytek galaxie, uvidíme, jak to bude. To je ze Stellaris prozatím zase všechno a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.